Marta Jandová. Ahoj, Marti. Ahoj. Marta bude zpívat Sílou Greena, že? A teď si pojďme popovídat o tom, co to je za písničku, tak, aby se to dalo použít pro televizi. Protože ta písnička je známá svým názvem hodně. Nebo... Přesně tak, ale vlastně, jelikož ten název používat nemůžeme, ano. Protože jsme dobře vychovaní a nechceme naší dobře vychovanou mládež zkazit, tak to dělá i on, že změnil to hlavní slovo ze 4 hlásek na 6. Ano. Jo. No. Takže mi tam naskočila ještě jedna sladika, kterou tam musím dostat, ale potom on to udělal taky. Ano. A je to vlastně o zlatokopkách. Ano. A protože tam je moje nejoblíbenější věta, kdy se omlouvá za to, že se nemůže dovolit Ferrari. A je to takový strašně jako na to, protože I'm sorry, I can afford a Ferrari. Jo? Takový celý. To ti jde? To je právě ta věta, kterou furt zapomínám, tak mi držte palce. Podíváme se teď na ty tréninky. Máš mýho totálního oblíbence. Jo? No. Růžová obrvěc tě čeká. I guess the change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you. Já nevím, jak mám chodit jako on, já mám takovej ten jako sud, že jako mě to udělá tlustší. Což je ale dobrý, protože budeš mít ten pocit tlustej. You drive around town with a girl I love, and I'm like, forget you. On teda má nosoholter, ten jako... Má takový ostrý, viď? No. Dívej, co udělá s mikrofonem. Vidíš to? to? Normálně, kdyby olízl zmrzlinu, tak to bylo nejvtipnější. Why? Takovýhle kvičák, lehkej, no. Aby to pak nebylo legrační, ale je to těžký to nepřešvihnout. Ty budeš úplně zatížená, spocená, vyřízená, takže ty nebudeš lehká. Tak mi skoč na záda, abych věděla asi... To bych mohla. Klidně můžete zhasnout, protože my odcházíme. Dobře. Pojď, tak. Ty, ale bych ti mohla Trénink. Ty, a nechceš mi do toho vatu? Jo, chci. Myslíš, že někdo pozná, že nejsi tím spolu? Tak jo, trénuju. Tak čau. Kam si Ivu až donesla? Já jsem ji nosila celý týden. Celý týden? No, bylo to trošku těžký chodit s ní i do školky, obouvat Marušku s Ivou na zádech, šla jsem s ní i do fitka, Ano. takže jsem docela jako tu váhu natrénovala. Mohla si třeba tahat jako zátopek za sebou a Jarmila Kratochvílová to dělala, ty pneumatiky, že běhali a měli takhle pneumatiku. Jako. Vím, že Iva je hezčí. No tak vidíš, tak došlo i na pochvalu. Iva Pazderková je hezčí než pneumatika. Podíváme se teď na originál. Tak, teď se náš výtah řádně zapotí, protože z naší drobné Marty Jandové bude veliký Sílou Green. Pojď sem! Tak to je slušná žvejkačka. Pojď k nám. Huba, jo. I seen you driving around town with that girl I love. I'm like, forget you. I guess the change in my pocket wasn't enough. Forget you, forget her too. I was richer, I still be with ya. But it's a with the pain in my chest, I wish you the best. I forget you. But I'm sorry, I can't afford a Ferrari. I don't think it gets you there. It's more an Xbox and more a Atari. If you can't end it fair, I'll beat you the boo. Falls in love
Je to, co zbylo z Marty Andové, když jí sežral CeeLo Green. Bože. Yeah, I'm so hungry, you know. I had to eat her. She didn't taste so good, though. Jo. Chutnala strašně. To byl dobrý for. To asi vybere nějaký. Tak tahle ta písnička je obrovský hit, ale stala se tím hitem ve chvíli, kdy ty slova byly trochu jiný, že jo? Že v tom refrénu se používalo, jak říkají v anglicky mluvícím světě, to F-word. Vulgarismus. Česky slovo na P asi, jo? V českém textu by se to vyměnilo, místo ty si by se zpěvalo ty si pískáš, třeba, podle mě, aby se to jako vylepšilo. A mně se zdálo jednou, že jsi směřovala už k tomu, ale pak jsi to samozřejmě Já zvrátila. jsem to přehuhněla. Výborně. Tak, Jirko? No, to se hrozně těžko hodnotí, jako jo. Protože No, pojď. já jsem až vlastně nedávno zjistil, jak ten zpěvák vlastně vypadá. A já myslel, že to bude takový čipera pobíhající, protože v tom hlase je hrozná dynamika taková, a on je takový hroch, že jo. A tak jsem vlastně, jako to, že vypadáš výborně, to je jasné, ale já jsem nevěděl, že jako tam dáš tu dynamiku a zároveň budeš jak hroch prostě vypadá. Já bych ti teď hned dal nějaký kontrast, třeba Dana Landu, rozumíš, nebo něco takového. Prostě, já jsem úplně nadšenej. Neodcházej. Já bych místo hodnocení, protože tohle je prostě oživlá halucinace, který už se nezbavím asi. A chtěl bych jenom z Hamleta, moje Gertrudo, když jsme se líbali, mohli bychom teďka, protože to už nikdy nezapomenu. Tak to nechci vidět. Já taky ne. To pičic. Bylo to daleko silnější, než jsem čekal. Už to skončilo? To je jízda, víš. No, Jakube, teď to čeká na tebe. Ty prďo. To jako já? No, tak myslel jsem ten polibek. No, Pusu! mě to máma zakázala! Mě to máma zakázala! Mami! Ještě poprosím o hodnocení Ivu. To se stává! To je konec. Spadla opona. Přidržím. Dobrý. To se prostě lidem po sexuálním kontaktu se mnou stává. To je normální. Tak. Já jestli ještě můžu ohodnotit. A jde první. Ohodnotit. Ano, ohodnoť. Si to udrží. Dneska to tady rozmázla ohromná tlustá růžová koule. Byly tady skvělý vystoupení, Jackson, Prince, všechno. Ale jestli nevyhraje růžový tlusťo, tak já s ním Ivu Pazderkou. Tak ještě Ivo. Já ne, mně se chce plakat, omdlít, odejít, přijít, mně se chce úplně všechno. No a to já mu držím kalhoty. Já si to musím stoupnout. Zatím. Prostě dokonalá maska, vypadáš úplně jako on. Dokonalý pohyby, dělala si je jako on. Dokonale zaspívaný jako on. Celý to bylo dokonalý, prostě hirtam skrop. Já nevím, co mám říct. Cože, jaký hirtan strop? To je prostě takový slovo, který to přesně definuje. Hirtan strop! Marta Jandová jako CeeLo Green. Můžeš jít, Marto. Když vidím tyhle ty proměny, tak mě samozřejmě zajímá, jak to vznikalo. Zatímco budu držet CeeLo Greenovi kalhoty, vy se na to můžete podívat. Rekapitulace těch proměn teda.